Vítám vás na dalším z koncertů pěveckého sboru Ještě, na dalším z aprílových koncertů pěveckého sboru Ještě. Ti z vás, kteří sem přišli na klasický koncert, na který jste zvyklí v našem provedení, obávám se, že tu nejsou úplně správně. Ovšem zůstaňte sedět, nikam neodcházejte, my stejně vstupné nevracíme. Ta vstupenka, kterou jste si koupili, tak má, jak je zvykem na těchto koncertech, svou přidanou hodnotu. Dnes dokonce 2. Po skončení tohoto programu jste samozřejmě srdečně zváni na malé občerstvení, které pro vás připravili účinkující dnešního podvečera. A to jak domácí, tak přespolní. A ta druhá je to, že vstupenky jsou slosovatelné a vy máte šanci během dnešního večera vyhrát úžasné ceny. Nezbývá, než vám popřát dobrou zábavu, já vám zapnu televizi, buďte tady hodný, koukejte. Vážení televizní diváci, bohužel avizovaný pořad, na který všichni už jistě netrpělivě čekáte, nemůžeme dnes z technických důvodů odvysílat. Další díl našeho nekonečného seriálu Nomádské umění v pouštích a polopouštích zkrátka na Kavčí hory nedorazila. Ale ne, neodcházejte, nevypínejte mě, přátelé. Na Kavčích horách jsme se rozhodli divácky oblíbené nomádské umění nahradit podobným žánrem, který jistě uspokojí vaše intelektuální potřeby. Sáhli jsme po loňském díle televizních bakalářů s názvem Krimplen, Tesil, LVT, o který jste si rovněž velmi hojně psali. Jak už název napovídá, jde o příběh z prostředí libereckých výstavních trhů, do kterých byl zvláštní shodou okolností pohozen i pěvecký sbor Ještě. Přeji vám všem hluboký, ale opravdu hluboký umělecký zážitek. Krásný večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych zahájil obvyklou zkoušku našeho sboru rozespívání. Tak postavíme se krásně rovně, uvolníme hlavu, ramena a všichni se krásně prozíhneme. A dáme si pánové, pasu, neflákejte se mi tam. Venite
Som tajomnička z okresu, sudružka Svetla Okatá. Sudruhovia, prečo vy si nezobierete príklad z hudby armádnych zborov, našich spriateľených vojsk? Predsa len nie sú tam ďaleko. To je hudba, tá ľahodí každému uchu. A to bolo čo? Vy si každý spierate, čo chcete? Sudruhovia, to byla rebelia! A ja, akožto mládežnícká funkcionárka, ja si dávam naozaj veľký pozor na rebelov v našej spoločnosti. Kto máš dlhý vlas, nechoď medzi nás. Je to v poriadku, to už nemajú. Sudruhovia. Mňa neušajte. Tie vaše tajné názviská ako polifóbia. To strana vždy prohledne. Ja vám dám polifóbia. Žiadna polifólia. To byla anarchia. Anarchia, áno, anarchia. Tak to nie sú ľudia, tak to nie, to si
mladší, agilnější a angažovanější. My jsme malí, koho si prevedíme ďalej? Janáčok. A těžší spoznatě kamarádů všech? Tak, nech se ukáže, jako se vedu Jablonsku. Čest. To si přeci nemůžou dovolit ke sboru, který má takovou tradici. Můžou, děvče, můžou. Ty si dovolej věci. Hele, slovy známého autora v této republice je i nemožné možné. A na závěr do Polské lidové republiky taky můžeme zapomenout. No a to kdybychom zkoušeli každý to sám doma, pak se sešli až před zkouškou. Neblázni, to nejde, zkoušet prostě musíme. To je jenom, že kde, machníání rastliny zkušena není, já pro si už to dá Janáček, že jo? Hele, nápad bych měl. Já mám sousedku nahoře ve 3. patře. Já jí tam chodím občas pomáhat, kapel, kohoutek, kobička. No a tuhle mi říkala, to jsem skoro spal, že má bráku, a to je ale velký hlavou na výstavních trzích, člověče. 11 měsíců v roce je to tam volný. Hele, já tam zajdu, zkusím to s ní domluvit. Hele, víš co, budeme hledat jinde, ale já si myslím, že tady to je šance. Já za ní jdu hned, já jdu hned. Třešně zráj, zrovna třešně zráj, sladký třešně zráj, a teplej vítr má. Já horám máli, dlouhej horám máli, sluncem první háj, do stádo hrál. No, třešně zráj, tak nebo jak se to jmenuje, tak by to snad. Vidíte tam dobře? Tak to zkusíme. My dva čas jsme písničkáři toulavý, my dva čas. Písničkou teď vám a vy snad přijmete nás a řekne si zas, co den dál, co přinesl vzal. A pak my dva čas s si písní půjdeme dál. My dva čas i sluncem den, i nečasem, my dva čas. Jdem sem a tam a sem, tam právě ten zpěv na toulavou krev dožil dál. I radost i žál, a tak my dva čas s košíkem písní půjdeme dál. A národní podnik Kara Trutnov přichází s kolekcí pro letošní zimu. Protože naše zemi nebudou šedé. Letošní zima bude hýřit odstíny šedé, béžové, hnědé a zemité, protože zima je ve znamení Kary. Stále nás houbí žinou, my dva čas.
už dohodnem se většinou, vždyť víme kam plou a stříbrnej proud, co nás zná. Něco dal, něco vzal a tak my dva čas s košíkem písní půjdeme dál. Na Severočeský výzkumný ústav textilní přichází s novinkou zadarmo. Nemusí se prát, nemusí se žehlit, nemusí se ani nosit. My dva čas, nevzdáme nás většinou, my dva čas. Už dohodnem se většinou, víme kam plou a stříbrnej proud, co nás hnal. Něco dal, něco vzal a tak my dva čas s košíkem písní půjdeme dál. A půjdeme zas a tak my dva čas s košíkem písní půjdeme dál. Stále tady někdo chodí, stále se vyrušování, dokonce se tady zpívá, když nemá. Prostě prosím tebe, tohle už je 4. místo, ale nikde se ti nevyšlo. To uhelný on já vím, jak uhelný skladek, tam byl moc. Tam byl smrad, jak se to jmenovalo, na Jatka, to už. Ale se tam dobře. Městský márnici ti zase bylo zima, člověče. Tady není ani zima, ani skla, ani malou. Holky, zůstáváme tady, ne? No nám se to líbí. No moc populí kamaráde, to se nevíte. Hele, Silvinka tam to pochopila. Silvinka tam to pochopila. No ty, dobře. Víš co, jsi jak malý člověče. Ani, když jsi nechal aspoň na ruč pořádný fousy.
pravda, podívejte se, nás tam tu vyhodili a kdo tam je? No co? No Janáček, naší zkušebně. No nás taky vyhodili. Nás taky vyhodili, ale tady bylo volno, no tak jsme si tady udělali taky zkoušku. A ne, abyste to pojali jako nejda. Když je vidí čas, rád jde se s námi, kdy se zasejdeme, rukou a ježvány, z tomu sobě se vdejme, na bojlivý zumejme, kdy se zasejdeme, rukou a ježvány. Hop a skok, rychle skok, šenky žlutý krásná, tiše nám nalevej, nápoj země krásná, víno popěkujeme, šťastně prospěkujeme, kdy se zasejdeme, rukou a ježvány. To se dalo čekat. Hej, pane zajíci, vidíte na nás zajíci. Hej, pane zajíci, znáš mýma cukrneky, víš, co je sex, nedělej líře, máš na halíře, nedělej líře, zajdeš na poblíži, pomáš se do Já jsem měla vyhlídnutého frajíra a když jsem se stačila koupit tady ten papírák, tak se mi někam ztratil. Mařenko, tady jsem, vidíte. Mařenko, příjem, Jeníček. Příjem. To jsem stováku měsíčně, ale vy jste vás říkala, že od příštího kvartálu dostalo přidáno. Děvečko moje zlatá, počkej na mě dole, já si tě tam najdu, jo? Počkám. Je to děvče na tom vršku, co by mi podalo vody trošku, co by mi podalo vody trošku. Či je to děvče, či je to děvče, či je to děvče, či je to děvče, Či je to děvče na tom vršku, co nosí voničky ve větošku, co nosí voničky ve větošku. La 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 la. Aj nosí všelijaké, přijďte synečku, dám ti také, přijďte synečku, dám ti také. Aj nosí
Nosí, karabína, přijďte synečku, máš-li mě rád, přijďte synečku, máš-li mě rád. Zpívala bych neumím, mlčet se mě nechce, šla bych domů, nemůžu, vlk mi sedí v cestě. Zpívala bych, mlčet se mě nechce, šla bych domů, vlk mi sedí v cestě. Zpívala bych, mlčet se mě nechce, šla bych domů, nemůžu, vlk mi sedí v cestě. Ale domů se nám nechce, domů se nám nechce. Může si říct, sama dušu, odlom dušu, neměli.
Představ si někdy, že jsem tady koupil 25 párů ponožek vojenských, jenom za 50 korun, děvče. To je levný. Já jsem tak šikovná, že mám takové šikovného šohy. No jo. A teď si ale představ, že do konce vojny mám ještě 9 měsíců. S touhle zásobou nemusím práci se ke konci. No já bych taky nemusela hned domů s tím blbým pabiňákem. Mohla bych tu chvíli zůstat, jen jsem zvědavá, co mě milí, co daruješ. No to bude velká kluka, co to mám chystaný, jo. pro každé počasí, pro každý hlas. Snadno se nenáší a nikdy se nevyčeše. Žádný ten drogení, prodejná hypnoty a obchodních domek prior. Libar, lak na vlasy. Marina, pleťový krém pre robotníkov, poľnohospodárov, aj pre úradníkov. Marina, pleťový krém pre všetkých. Kreola, olej na opalování. Na Zemtinskou šíravou i na Balaton vždy s kreolou. Skvrny na košili, na tričku, na sukínce už nebudeme šmirglovat, gumovat, vystříhávat. Máme na to mýdlo, také barevné a velké prádlo, chce své saponátové mýdlo jádrové. Má srdce vedný, už máš na šaty. Je to snadné, je to levné. Parkus Elida. Je to všichni pánové, to máte krásně oholené. Textilana,
obléká moderního člověka. Zadarám dárek pro manželky, zadarám šaty do kabelky. Má sú druhovia malé, toto tu nemôže takto zostať. Nemôže. Prišiel Befel k nám na okres. Teraz. Teraz, kto vie všetkých probierov. Poviem ešte, hej. Teraz Janáčok. Takmer prošiel na jednotku. Takmer. No potom sme ešte hodili. Potom tu máme Severáčok. Každému a súdruhovia. To vás bude zajímať. To zmyslíte si tam. Istý rosex. Niečo dodávať, hej? Je sexuálne podtexty. Neviem rozebierať to. No, do starania. Prišiel Befel. Príde akási zahraničná delegácia. To vieme. My tiež vieme, odkiaľ to prišlo. K nám na ONV to poslali z KNV. A na KNV to prišlo zo súdruhovia ministerstvo zahraničných vecí. To nebude akási delegácia, hej. Zahraničná. No my nevieme, aká. Bude to spriateľená delegácia zo znepriateľenej zeme. Alebo znepriateľená delegácia zo spriateľenej zeme. Takže, čas chlapí, tamto to príď s imperializmom, to dajte dolu. Mier medzi národmi, to môže zostať. Tam súdruh, prosím ťa, tú bodku v tej stene, si by si mohol trošku zakryť. Hej. Tam tiež tú miezierku. Tak, tak. Ako v Sovietskom zväze, že? Tak, by sme mali. Som celkom spokojná. Tak môžu prísť. Qui marche dans le vent, seul dans la trop grande ville, avec le cafard tranquille du passant. Toi qu'elle a laissé tomber pour courir vers d'autres lunes, pour courir d'autres fortunes, et pourtant l'importante, c'est la rose, l'importante, c'est la rose, l'importante, c'est la rose cramoise. Ty, kdo bloudíš sám a sám, dlažbou měst a jejich špínou, smutkem dní a nudou línou, já tě znám. Cascadeur, soleil levant, Kdo se lásce ustlal v hrobě, škodíš tím jenom sám sobě, že jsi sám. Chantez avec si vous le connaissez, hein? Podívej, kvete rose, podívej, kvete rose, podívej, podívej, kvete rose, tak má. Toi petite, tes parents ont laissé seul sur la terre. Počkej na mě, půjdu s tebou, já tě znám. Dans ma veste de drap blanc, il fait froid comme en bohème. Právě tobě v téhle chvíli zaspívám. Qu'est-ce qu'elle chante?
podívej, podívej, kvete roze, podívej, kvete roze, podívej, kvete roze na trávě. Alors, c'est un grand plaisir d'être venu à Liberec. Mají velkou radost, že přijeli do Liberce. C'est comme vous le prononcez, hein? Et pour faire plaisir à vous, Aby nám udělali radost. on vous montre des modèles de Paris pour la saison prochaine. A ukážou nám modely z Paříže pro příští sezónu. Voilà, ça y est. L'atelier Christian Dior, collection été 2015. Comme toujours, ce sont des couleurs noires. Jako vždy jsou to černé barvy. Et des silhouettes élégantes. S elegantní figura. Alors, chaque femme sera vraiment belle. A každá dáma je, jak říkají ve Francii, opravdu šik. Et l'autre modèle de l'atelier Coco Chanel. A další model, extravagantní z ateliéru Coco Chanel. Des couleurs extravagantes. Jak jsem říkala, extravagantní barvy. Mais bon, ça va se porter. Ale dá se to nosit. On a d'autres cadeaux encore. A ještě bude jeden dárek. Demain, un concert à 19h30 ici. Zítra v 7:30 zde. Koncert. Et on va vous offrir, on va vous faire déguster les bons français. A nyní se bude degustovat francouzské víno. C'est le vin rouge, bien sûr. Je to červené víno samozřejmě. C'est pas millésimé. Z poslední sklizně. Et ce sont des caves plus uniques. On vous chantera en français. Vous aimez Spivat Francouski. Vous le connaissez sûrement. Určitě znáte. Vivons bien, vivons mes amis,
velkou pýchou v hlase vám oznamuji, že naše tramvaj mezi Jabloncem a Libercem jezdí. Je pravdou, že zatím teda je to provoz zkušební, ale máme v plánu to, že velice zhustíme jízdní řád. Myslím, že se budete mít na co těšit. Já bych chtěl tady Janáčka u nás přivítat a mám pro ně připravené z té naší nové tramvaje speciální hlášení. Stanice Umělecká škola. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Báseň. Vidím, že jsem vás některé vylekal, ale nebojte se, je krátka. Je o Ještěvu a o Janáčku. Ještěv a Janáček, dva sbory úžasné, zpívají pro radost autory věhlasné. Bývalý v dějinách soupeří spolu, dneska se veselí spolu u stolu. Je větší ještě, čím větší je Janáček, to téma ješitě zvedá do otáček. Je to však prosté, skoro vládne, když zpíváš, tak nemáš starosti žádné. Ještě věr rád, hvězdám se půlcí. Janáček skladatel, ke hvězdám zvoucí. A tam v těch hvězdách spolu se spojují, ještě Janáček hodně milují. Dobrý večer, jsem slyšet? Jsem skoro nikdy. My jsme ve vsi. Já si to takhle odháknu. Já bych vás chtěla pozdravit za náš sbor. O cihličce, o které jsme zpívali, vám tedy opravdu vezem. Já bych prosila Míru Štarka, se kterým jsme tady před časem založili tuto snad budoucí tradici. Takže to je první z našich cihliček a
Když vy LVT Retro, tak jsme vám teda přivezli, z Liberce se vždycky jezdilo do Jablonce na bižuterní výstavu, takže aspoň trochu jsme to chtěli připomenout. A když vy Retro, tak mi aspoň Retro Janáček 60. léta. A Retro Janáček 80. léta. Teď máme v šití úplně nový, ale až se někdy sejdem a budeme zpívat ten velký sbor, což doufám, tak se těšíme, že se předvedeme i v tom novém. Takže tady je první zlatá cihlička. A... My jsme vám připravili taky kratoučký program, je nás teda mnohem méně, než nás bývá, protože jsme vůbec nevěděli, jak to všechno dneska zvládneme, ale je to apríl, jo, takže držte nám palce. Tajana potkal
Tak já si myslím, že přišel čas, abychom se pomodlili. Bývá
bez nehod. A letošní modely libereckých výstavních trhů. Červené šance z lotery, podházané živůdku. Večerní příležitost. Pracovní oděv, domů, do samoobsluhy. A odvážná kombinace s lotery a za dary. Červená slotera, modrá za dara. Naše ženy vždy v syntetice. Barevná květinová variace je k zakoupení v obchodním domě Prior a zde na výstavišti pavilonu Z. A pojedete na Zemplínsku Šíravu, nezabudnite si šaty zo slotery. Vždy v prodejách Tuzex. Dámy na rande nebo na odpolední čaje, nádherný model s textilemi Liberec. A naše ženy se nemusí stět odhalit, co lze odhalit. Noční bačkůrky, župan, negliže. Modelka Odeta předvádí nádherný kabát do podzimních dní. A nezničitelný tesil, poločas rozpadu delší než polyetylenová láhev. Vážení diváci, neodcházejte daleko, máme pro vás připravené ještě spoustu módních přehlídek, které uvidíte. Ku příkladu teď naše armáda vám předvádí model 68. I naše radistky chtějí být elegantní. Na pláži celého světa vyniknete plavkách libereckých výstavních trhů. To je pro tuto chvíli všechno, já vám děkuji za pozornost, ale neodcházejte, další módní přehlídka je připravena na 15. hodinu, no ono to nebude až tak módní přehlídka, další přehlídka je připravena na 15. hodinu, kdy se předvede motorizovaná jednotka podplukovníka Macháčka a předvede novou bojovou techniku.
A to prečo? Co prečo? složím ti píseň a tíseň duše vyženu a pak tu tíhu už vysypu ven. A tak brání se houští a tíží mě kapela, do které si dávám vše to, o čem sní. A tma se na mě lepí a to by být ti nemělo, nebo tu zpívám a nenajdu ní. Hádej Matildo, jak mnou váží jen jedinej sen o tom, že svítá a vítá mě Matilda a neděle, tolik snad váží mě dubovej kmen. A tak světem se vláčí a táhnu tu svou kapelu, do které vkládám štíhlý tón, který se dvěje, chvíli plnou naděje, potom se ztrácí a jsem jako on.
si upozornit návštěvníků výstavních trhů, že na stánky ovoce zeleně Terezín bylo v rámci hospodářské pomoci, v rámci Rady vzájemné hospodářské pomoci výměnou za mimoriádnu dodávku mírové bojové techniky zo závodu Martin dovezena mimoriádna zásilka kubánských pomorančov.